My jsme stali za MC Nova, hej, tak tady se nám představí rapper Jenny. Čau, takže já jsem Jenny. Jenny, jak se ti daří letošní koncerty? Letošní koncerty, bylo to zajímavý, jako koncerty jako takový, nevím, Hradec Králové, Pardubice, vypadl dvakrát proud během koncertu, takže stálo to za hovno. A já nevím, zvolili jsme se před koncertem, bylo to fakt dobrý, takže nám vůbec nevadilo, že ten proud vypli, my jsme si ho sami zapli, nebo dá se říct, zapli jsme auto, vyběhli na auto na dodávku a už to Dali bylo. beka, věď, a zvolili jste se, bylo to OK? Bylo to dost hustý teda, jako mazec. Ale jinak, jak se ti líbí dělat rap? Rap je prostě moje kariéra, živím se tím, do práce nechodím, prostě natáčím klipy, tyhle vaše reportáže a když jsem za to placený, tak vlastně děkuju všem médiím, sponzorům, oblečením, Dada, New Era. Frejdana, no píči.